Přátelé, taky máte pocit, že se v tom letošním počasí nikdo pořádně nevyzná. A chvíli je horko, chvíli je zima, chvíli fouká moc, chvíli fouká málo. No prostě čert, aby se v tom vyznal. Nebo Amatérský meteorolog, aby se v tom vyznal. Tedy pokud si pořídí takovouhle profesionální meteostanici, jako je tahle od Senkoru s označením SWS 12500 Wi-Fi. A co se všechno skrývá uvnitř? No tak především schopnosti. Schopnosti změřit sílu větru, směr větru, vlhkost, teplotu vzduchu a spoustu, spoustu, spoustu dalších věcí. A všechny tyhle ty informace nazdílet do online služeb, jako je Weather Underground nebo třeba Weathercloud. To znamená, že kdokoliv z vašeho okolí, řekněme sousedí, kteří se právě vrací z dovolené, se mohou podívat, jak je u vás v ulici. Pojďme se podívat do krabice a zkusit odhalit, co se všechno v tomhle balení skrývá. A možná, že vás stejně jako mě překvapí, že těch věcí v téhle krabici extra moc není. Na druhou stranu je potřeba říct, že všechny věci, které v téhle krabici najdete, a svoji práci odvedou velmi dobře. Tak, co tu najdete? Na vrchu klasika, návody k použití manuály, nějaký ten výplňový materiál, důležitá černá věc, kterou si nechám až nakonec. No a potom jedno zařízení, díky kterému dokáže tahle ta meteostanice změřit vlastně veškeré potřebné údaje. Vytáhnu si Galitu, vytáhnu si i další drobnosti a ten karton, který tu přede mnou leží, už odložím a tuhle tu věc rychle složím. Tak, šipečka na šipečku, to je třeba tady a tady. A přede mnou se objevil senzor 7 v 1. Tedy senzor, který má na starosti měření drtivé většiny věcí, které tahle ta meteostanice umí změřit a potom hodnotit a odesílat dál. Samozřejmě to ale není všechno, co v krabici najdete. Najdete tady ještě další senzor, takzvaný TH senzor, který měří teplotu a vlhkost a může být až 150 metrů od oné meteostanice. A těchto těch senzorů můžete k meteostanici připojit až 7. To znamená, jsou to senzory a potom je tu další drobné montážní příslušenství, díky kterému třeba tenhle ten velký senzor můžete připevnit na zábradlí, na střechu nebo kamkoliv budete chtít. Pak jsou tu ještě další drobnosti jako záložní baterie. V malé bílé krabičce je tu napájecí zdroj a ten si rovnou odložím a rovnou rozbalím tuhle tu důležitou černou věc, protože tahle ta černá věc je Krásný, nový, plně barevný a více než 21 cm široký displej, který zobrazuje veškeré informace, které ona meteostanice naměří. No prostě a jednoduše. V balení najdete úplně všechno, co potřebujete k tomu, aby vás počasí už nepřekvapilo.